Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z, tentokrát s novou hrou, která se jmenuje Who's Your Daddy? Kdo je tvůj taťka? Je to hra, jak si můžete všimnout, v alfa verzi. Je v současné době na Steamu, na Greenlightu hlavně, takže čeká teprve na schválení, aby se dostala do obchodu a do oběhu, abyste si ji mohli zakoupit. Ovšem, je k dostání už tato alfa verze, kterou si můžete stáhnout a můžete si ji vyzkoušet a zahrát. O čemže to Who's Your Daddy je? Je to o tom, že hrajete buď to za taťku nebo za mimčo a vaše úkoly jsou rozdílné. Když hrajete za taťku, musíte svůj dům, svůj byt zabezpečit tak, aby to mimčo nedošlo k úhoně. A pokud hrajete za toho prcka, tak vaším jediným cílem je zabítce. Zajímavý koncept. Pojďme si to vyzkoušet. A můžeme... Hele, ono je to multiplayerový. Dobře. Tak... To je něco, co jsem... nečekal. A my jsme taťkou, evidentně. Pojďme začít tady zabezpečovat věci. A samozřejmě, když máte mimino, tak vaším úkolem je samozřejmě dostat věci z jeho dosahu tak, aby prostě, hele, tady je mimino. Ty prcku malej. Kam lezeš? Tak aby vlastně... Co tady děláš? Počkej, kde jsi? Tak aby nedošlo k úhoně. Co tam sežral? Hele. Vem si banán. Pojď se pomerač. Ježíš, on je celý zelený. 66. Ne. On to zapal. Já potřebuju zámek. Tohlensto. Tak. Ne. Pojď sem. Vylez. Ne. Vylez. Tak. Vylez. Je to zamknutý, by to nemělo fungovat. Tam nic nenajdeš. Ne. Ježíš, on je vevnitř, on to všechno pije. Ne. On to všechno. Ne. Mám malýho Hulka a... Můj Hulk. Jako ze začátku je to hodně chaotický. Hlavně to ovládání je teda strašně podobný Stranded Deep. Co se týče jako braní předmětů a těchto věcí, takže... Ale je to jako lehce jiný. Tak mě to trošku mate. Ve Stranded Deep... Blabla... Great game. Ve Stranded Deep to bylo takový, jakože jste to museli držet tím pravým tlačítkem, že jo. Tady to jedním kliknutím levýho tlačítka vezmete a zase kliknutím pustíte, takže mám v tom trošku bordel teďka v tom ovládáním. Zkusíme, jestli nám to najde, hele, našlo nám to, za co budeme hrát, za dítě nebo za rodiče zase, no tak to je bomba teda. Hele, kuchyně je nejnebezpečnější teda. Prvé, musíme tohle zamknout, tak. Co to je? Grab smoke detector battery. OK. Power outlet covers. Jo, to je tohle. Tak, to můžeme zakrýt ty. Ježíš, děcko, hele, mazej, vypadni. Tak, vezmeme to. Myslím, že člověk se v tom, jakože... časem výrazně zlepší. Kam lezeš? Ne,
Co jsi tam sežral ten... Ježíš, vidlička. Ne. Táhni, děcko. Ne, tady ne. Ne. Nebudu být hlalka malýho. Na stůl. Tak. To všechno vypil už, ale ne. Zavřít. Je to alfa verze, takže... Musíme... Ne, už je mrtvý. Za toho teda, musíme si, rematch, musíme vyzkoušet děcko taky, doufám. Ne, jsme zase rodič, no to je. Grab pil, já nechci ale žádný ty, já nechci prášky. Tak. Locked. Jo, já to můžu takhle zamykat, aha! Tak. Tam nic není, dobře. Co tady? To je zamknutý, z druhé strany dá se to... Ježíš, to se dá ještě z druhé strany. Ty parchante malej. Potřebujeme do zásuvek ještě něco, on se může zelektrizovat taky. Šmejt jeden. Kde seš ty? Tohle to musíme dát nahoru, to je nebezpečný. Nevím, co mě děsí víc, jestli to, že zvládám už teďka něco jako zabezpečit. A nebo to, že vůbec netuším, kde to mimino je. Tady se hejbe balon, on bude tady. To je zamknutý, to je dobře. Kde seš ty, parchante? Jsem zamknul, co tady je? Ha! Zásuvky, dobře. Tak, můžeme zavřít. Tak, je zamknuto a nic nehrozí. Může se dostat do myčky, nemůže. Tak všechno zamknuto. Všechno máme zamknutý. Tady bude ještě nějaká zásuvka, tady zásuvka. Tak, tady bude taky nějaká, co? Ne. Kde seš ty, prcku? Bude nahoře. Já vůbec nevím, co je nahoře, tam jsem ještě nebyl. Zamknuto. Otevřeno. Tady byl. Ten parchant tady byl. Ty malý sviňák. To je zamknutý. Že je zamknutý, tak kde je? Tamhle! By mě zajímalo, kdy... Mají zamknutý. Ne. Tak. By mě zajímalo, kdy mě ta hra jako řekne, že jsem vyhrál. Možná až všechno zabezpečím. Tamhle je zásuvka. Ta je schovaná. Až všechno zabezpečím, tak nejspíš jako, že jsem vyhrál třeba. Ale, hele, tady ještě jedna. Tyjo, těch zásuvek tady je! To musíte mít tolik zásuvek. Ne. Všechno je to zavřený. Wow, ok. Ještě možná nějaká zásuvka tady bude někde. Tady je zásuvka! A, sakra, a co tady? Tady, jak zabezpečím koupelnu? A, zavřít? Můžu to nějak, zámek, možná. Ne, nemůžu to zavřít. Jo! Daddy wins! Quit to my money! OK! Who's your daddy?
Doktor Z je, to bylo divný, no to je jedno. Who's Your Daddy, alfa verze, zdarma ke stažení, najdete to na Steam, Greenlight. Rozhodně je to něco, co stojí za to vyzkoušet, ať už s kámošema, nebo jak vidíte, tak multiplayer funguje. Takže jo, vyzkoušet si to, uvidíte. Hlavně sledovat, co s tím vývojáři udělají, protože tohle může být docela sranda. Zvlášť když bude spousta map, když budou mapy nějakým způsobem odlišný, když to nebude furt jenom dokola to samý, zavřít všechny dvířka, skříňky, zalepit všechny, nebo zaslepit všechny zásuvky a co tam bylo ještě, zavřít toaletní, zavřít záchod. V podstatě už je to tak nějak všechno, co tam asi můžete dělat. Za to dítě je to teda zajímavý. Za to dítě to možná bude asi lehčí, si myslím. Zvlášť ze začátku. Sledujte Who's Your Daddy. Jestli se vám to líbilo, tak dole pod videem bude link na odkaz na Steam Greenlight. Tam klikněte, že máte o hru zájem, pokud se vám líbila teda. A doufejme, že se objeví na Steamu nějaké kompletní verzi a vylepšená. Mohla by být třeba ty byty, ty baráky by mohly být náhodně generovaný, mohly by být třeba, že jo, 2x2, máma, táta a dvojčata, nebo něco takového. Ty možnosti tam jsou poměrně obrovský, takže nezbývá než čekat a třeba z toho bude opravdu něco zajímavého. Tak já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z prvního pohledu na Who's Your Daddy? A my se uvidíme zase někdy příště, ať už u nějakého dalšího videa, nebo u něčeho jiného. Tak čau.